Nic. Ty vole. Tak bacha. Čekej, one moment. To tady musím nějako... Ty vole. Tak dobrý, jo. Tak mu tady by se tak někdo radil štěstí, tyhle, to se nechce uvidí, tyhle, to je hrozný, tyhle. Čekej. One moment, jako jo. Tady to bude na delší to mikina, samozřejmě ještě budou asi mikiny. A bude jich jenom 6, jsem se rozhodl. Tak, ještě tady položím stojánek, děkuju panu Herákoj, který dělá tance, nebo co je? Jo, tance, no a ty, ježišmarno, to je ostuda, že nevím ani jak se jmenuje, nějaký ty. No, dobře, teď to necháme bejt. Počkej, tady to bliká tady jak nějaká elektrika. Au, tady mám podle krka. No, dobrý. Teď jsem se prv... nezbudil, ale přijel. A koukám tady... Max Dream, Max Green. To je jako co, velká zelená, nebo vole, jak to mám chápat, ty vole. Dál budu bojovat, jo? A teď co on tady říká, ne? Čekej. Můj brácha, se teda má přítelkyně, tak to je normálně na tom, to je na YouTube, to můžu ukázat, to je jedno. Ale nevadí. A teď jako poslouchej, ty, Max Green, vole. Určitě, ale ještě no, jo, jo, určitě, jo. Ale ještě ovědíka 100%. Jak to dopadne ten zápas? Jo. Dopadne to tak, že on přijde, jo. Ožere se, jo. Přijde ožralej, já mu dám jednu bombu, on lehne, vyhraju. Když jsem poslal nějaký vzkaz nakonec s fanouškům tvým a diváku. To stačilo. Jednu bombu, jo? To si myslíš, že to budeš mít jako jednoduché? Nevím, jestli jsi na druhé straně, ale asi jo. Jako... Záleží samozřejmě na Clash of Stars, jak se rozmyslí. Jestli vůbec jsme zajímaví. Nebo se můžeme taky poprat třeba mimo kamery vlastně. Aby o tom nikdo nevěděl, když už jsme u toho vlastně. Teď mě tak napadlo. Teď nemusíme chodit do ringu. Ale tam není rozhodčí, to bude špatný. To je hodně špatný. Tak, teď jsem přišel z práce, ty jsem úplně na chvíli daný. Kdy se ukážeš Big Bay Roy? Nevím, uvidíme. Ty máš taky nick, dejte si normálně nicky a neblázni však, Max Green by vypadal vedle tebe jako tvůj syn. Já nevím, já jsem to dneska, mě to psal někdo, nebudu jmenovat, mě to psal, jsem to mám podívat, jo, jak jsem se to podíval, říkal, ty vole, co jsi fakt dělá prdel ze mě, ty vole, jak může, vole, jako, vyzývat mě, ty vole, zrovna, jako dobrý, jako no, to neberu, jako dobrý, no, tak jako dobrý, vyzval mě, tak já samozřejmě výzvu přijímám, malinko se tomu směju a uvidíme, jak to dopadne, jako nezáleží asi na nás dvou, samozřejmě, záleží asi na Clashi, jestli vůbec budeme nějako atraktivní, což samozřejmě teoreticky si myslím, že budeme asi hodně atraktivní, protože přijedu já, možná přijde ještě někdo nejmenovaný a bude to taková, dá se říct, že to bude synergie, vole, taková, nevím, jak to říct, protože to bude tak velký, ale jako samozřejmě je strašně moc času ještě. Ale jestli Max Green si myslí, jako, že já mám 0-1, že jsem prohrál s králem Berouna, a že nebudu bojovat, tak je na omilu. Je na velkém omilu, protože ty vole to bude řezba, ty vole. No nic, no, jak chce, hele, chce vyzval mě, to je tak nějak úplně jako jedno. Já si tam přijdu, zase posvím samozřejmě. Tak, co tady, čau Aleš, Jan Kluka, zdravím tě. Gamer je tady taky, jo, musel bych si trénovat, aby to nedopadlo, jak s Klamberovna, no jasně, v klidu. A tady trénuju furt, akorát jsem si zase tady vždycky si něco provedu sám sobě, dá se říct. Jsem to tady Heidi ukazoval, no a řekla radši ne, že to ani nechci vidět. Protože to jako mě ukouze noha tady na parketách a zase mám žebra zase úplně na dort. Tak. Bylo tam něco zajímavého, co tady proběhlo. Tak se můžeš ukázat, no, vidíš to? Nebude ve mně náhodou něco zlýho, že to budu chtít fakt ukázat? Jak může, tyjo, jako zase na druhou stranu, má koule, tak bych to řekl, má koule, jakože si na to věří, no,
samozřejmě je menší jak já, slabší jak já. Třeba je rychlejší, nevím, jako to zase nevím. Neviděl jsem ho, nevím, s kým bojoval, jestli víte někdo, s kým bojoval. Je, Robin Herák, čau, zdravím tě. Já tě budu trénovat. Jo, Robin Herák mě bude trénovat. No, tak tam přijdu tam zatancovat. Samozřejmě teď už to bude něco jiného, je to za velkou dobu. Bereme to až na únor. A bude to takový, jakoby, řekl bych, zajímavější, jako mnoha to. Můžu tam i tancovat vlastně. To bych mohl tancovat. Kolik, zvedá se ti YouTube? Robine? Když tak dejte Robin Herák na YouTube a dejte tam odběr. On se to zaslouží, protože to má aspoň smysl. Já třeba ty moje tance, jo, neberte to vážně, protože já nezatančím ani čačů. Protože nevím, co to je ani čača, tyjo sakr. Ale ploužák umím. Jo, tisknout se k ženě, ježišmada, a teď už zase zaplouvám do jiných těch. Tisknout se k ženě, že jo, samozřejmě, a pak už no, chodíš nějak někam doleva, doprava, to už, to je jedno. Tak to je jedno, jsem odbočil. Ani moc ne, no, tak tam mu dejte mu tam odběr. Fakt, má to cenu, zkouším taky cvičit, teď jako jsem dělal srandu, taky cvičit, a jestli mě Robin Herák bude trénovat, tak vlastně tam mám v O2 aréně vám tam zacvičím, teda pokud bude pan Lesíček chtít, ale samozřejmě Lesíčku si ozvu. No, já ozvu, nevím, je mi to vlastně jedno. Ale mohl bych tam dát nějaký jako cvičení. No, to je jedno, to zase mě zase napadá chujoviny hlavě. Alešice, Hradci, Pardubice, Bezděláci, hele, nevím, a teďka natáčím Chrudim a Pardubice nevím, hele, nebo jsem tam, já teďka jdu Chrudim a nevím, vůbec nevím nic, jako, co tam, no. Doufám, že to v pohodě, no, tak, jako, to Bezděláci, no, protože Bezdělák je Bezdělák, no, jako, co chceš na to říct, no. Tak, Aleši, já tě budu, ten, jo, to jsem čet, no, dobrý. No, že to je zkaz pro pana Max Grdina, vole, jestli to, jo, přišla mi zpráva, že prej z YouTube, že prej mluvím prostě a nebo je to miniaturkou, anebo názvem, ale přišlo to kvůli tomu videu, který, asi víme, který to bylo, jak jsme malinko, třeba policie, no, tak asi kvůli tomu, asi to nepobrali, no, no ano. Já mluvím zprostě, jo, vole, dřív vole, slovo, byla pochvala, fakt, ale, teda to mi řekla paní učitelka, tu zdravím, ale už asi už nahoru. Ty to dáš, vyhraješ, řím ti, no, to všechno se uvidí, před tím, jak bude připravený, víš co? Nikdo neví, jako. Je to v kleci, víš co, tam, jako, tam se stane chyba, to je hotovo, jako. Jako minule jsem dobře, tak jsem nebojoval, no, tak no. Uvidíme teď, teda jestli vůbec tam půjdeme, jako, já vůbec nevím, že jo, samozřejmě nevím, vlastně hovno, já jenom vím to, že někde, nevím na čem to ani je, se na to podívejte, asi na Clash of the Stars asi nějaký rozhovor, nebo co to je, to mě přišlo, někoho mi to přišlo, nechci jmenovat, Max Green, teď nevím, vole, nějaká čárka, vole, nebo něco. Dál budu bojovat, jo? Clash of the Stars 6. No, a povídá tam o mě. No, tak jako, já nevím, ale nevím, co se to má myslet, jako, jestli to fakt myslí vážně, jako, nebo ne, nevím. Já jsem to takovou na mě z práce, že mi to je tak nějak jedno. A budu muset za chvilku jít. Čus, proč Max chce? Dobře, Max chce? Max to chce, kdo to píše? Britsk. Britskleberry TV, aha, to možná vím, o koho jde. Já nevím, on to chce, já to nechci, vole, to je jedno, vole, já budu sedět doma, dívat se na televizi, vole, já mám vyšek, na háku. Jan Kluka, Aleš, minul, pora, prohrál. Já chtěl jsem napsat prohrál, Aleš, minul, poral. Ty vole, ty máš taky, ty vole. Jsi taky češtin, ty vole, možná ještě horší jak já, ale to je fakt ostuda už, ale.
už jako. Napsal jsem vůbec ten popisek dobře. Max Green. Ty vole, nevím, vole, mi to je jedno, vole, ty Max Green, vole, si tady budeš něco říkat, vole, se mu jdeš, vole, tak klidně, klidně. Je mi to úplně jedno, zbalím si tady batůžek, vole, ani nepotřebuji batůžek ani, vole, mi to úplně uprdele. A jedu za tebou, tam hned, do Prahy, ale chci, počkej, do Prahy, vole. Teď zase, vole, zase tam dělá bordel, šebejr, vole, do prdele. No nevím, vůbec to ani bude, vole, bude to, kde to bude, mi to úplně jedno. Přijmu výzva, ty vole, hele, já jsem jak ten, jak se jmenoval, ty vole, do prdele. Jo, zase mluvím prostě, co zase bam bam, no to je jedno, o bam. Dostanu, vole, nějaký upozornění, a jdou do prdele, vole. Běžte do prdele, vole, tak a mají to, vole, hotový. Ať nemusí nad tím přemýšlet. Počkej, ten, já přijímám výzvu, ne. Ne, měl říct, já přijímám výzvu, a on řekl, vyzývám, já nevím, jak to bylo, ty vole, to je v prdeli. Výzvy moji příjmu, myslíš, jo, to je ono, to myslím, to píše gamer, jo, vlastně no, ty vole, to jsem právě dělal, já to moc nekoukám, jako, ale ty vole, to bylo. Tak vyzvy moji příjmu, ale koho vyzýval? Teď nevím, koho vyzýval. Vyzvy moji příjmu. A nebo přijmi moji výzvu. No, to je jedno. Ono to je jedno, to každý bez tak pochopí, akorát se tomu lidi smějou, jo, samozřejmě. Tak. Dítě úplně trapnej, to by bylo jako jistota pro tebe, prachy se hodí, že? Hele, to nebudu čistý Niky, ty vole, napíš tam jméno. Brickle Berry TV. Hele, tady nejde o peníze, tady jde jakoby spíše i o show, jako spíše, jakože mě to i baví, vole. Asi tak. A vůbec, já musím jít na TikTok. Počkej, já půjdu na TikTok, hele, počkej, já mi dám. Mrknu se, kdo tam je. Schválně. Jo, včera mě psala... Jo, počkej, vydrž, vole, to mělo právo. Tyba, tak že jsme chytli jenom, jo, chci pozdravit, tyba, teď nevím, jak to ale sformulovat. Chci pozdravit Taravels na TikToku. A teď nevím, co, jak to mám teď sformulovat, sakr. No, tak to neřeknu, protože to já nevím, jestli můžu, jako. Jo, beru. Ahoj Aleši, jo, ahoj, taky tě zdravím. To já nevím, jestli můžu. Počkej, já tady, bej rozdal lesičku mu na budku, to mě někdo psal? To mě právě někdo, kde to je? To mě někdo psal, já jsem to neviděl, ty vole, jsem tady doma s paní, vole, já nemám čas tady koukat na nějaký takové. Ty vole, atrakce. Bej rozdal lesičkovi na budku a bude klid. Jo, bude, aha. A oni jdou fakt spolu už teda, nebo co, nebo já nevím, já jsem s Alešem teďka nemluvil, my jsme mluvili jenom, jsem mu psal jenom, že mi psal někdo, že zase něco chce, no to je jedno, nepodstatný, ale jsem byl teď na Clashi jediný v Bear mikině proti celé hale, vy jste chcánky, ty jsi tam byl v Bearovi mikině, jo, ty vole, co děláš perdel, ty vole, to jsi dobrý blázen, ty vole. Nejmáme, já taky někde. Jo, hola, co se tak... Ty vole, tak teď jsem něco viděl. Nechce někdo trenýrky do toho... Do Clash of Duel. Nazdar. Počkej. Jo, kdo je chce, tak mu musím poslat peníze a s tím ty trenýrky. Alež, co dělá... Tvoje žena. Co dělá moje žena? Moje žena pracuje v obchodě, je doma teďka, nebudu jmenovat kde, protože to nechci, možná to někde na výdech asi zaznělo už, nejsem si jistý, ale asi pracuje, no 100% nepracuje, pracuje do 6 večera, teď nevím, jestli do 5 nebo 6, no tak nějak, budu tvrdit, že to vím, takže radši do 6, tak a pak jí budu volat následně, možná koukat tady na stream, nevím. Kolik jsi dostal za
zápasní zápas. Ty vole, to nepřeštu nikdy. Dej si tam něco, to vole, nevím. Nic, budem ti říkat TV Britsk. TV Britsk. Nemůžu to říkat, mám to ve smlouvě, že nemůžu říkat o penězích a hlavně za prvý ti je jakoby něco potom a za druhý to o tom jsem nerozhodoval ani já, protože samozřejmě z PayPalu pak chodí další peníze, takže to je jedno, to neřeš. O co jsem přišel? Libor Křižanič. Ty jsi přišel hlavně o výhru dneska. I včera a předevčírem a předpředevčírem. Ty snad nemůžeš vyhrát, už na tom to vypadá. Robin Herák, Aleši, uděláš kudlanku a máš to v kapse. Jo, to jsem kudlanku. Ty vole, tak to jsem taky shodem okolností, to bylo jediné, co mě skleše zajímalo, ty vole. Jak to dopadne, protože samozřejmě Karose Bendu znám a jako nevím, no, jestli by jsem se proti němu postavil jako kudlanka, tak to už si můžu dát rovnou už ten, vole, že jo. Štítek na to, nebo žádost do toho, ty vole, na pořadní službu, vole. To je jako opravdu, to bylo by znát. Teď jsem dojel, kuzlíku, pivo máme. Jo, pivo máme. Pozdravu maminku tady do streamu, pozdravu maminku. Liborose, ty vole, to, hele, já dneska nemůžu mluvit. Křižanič. Tak, a pozdravuji jeho maminku, a nevím, jak se jmenuje jménem. Já jsem si asi možná ptal, se omlouvám, jsem zapomněl, ale pozdravu. Miroslav Veselý. Čau, Pipine. Taky zdravím. Co to je? Libor zase tady vymýšlí nějaký chujoviny, už to vidím. Já chcem, co, pivo? Hovno, nic nevím. Libor, kozlíku, tréninky beru. Jo, ty půjdeš na tréninky? Tak půjdeme na ten, ne? Můžeme si zkusit Clash, vole. Já fakt dneska normálně motám slova. Můžeme zkusit to? Do klece spolu. Schválně, jak to bude. Tak. Houten.cz. Ty vole, ty, já už se z vás fakt zblázním, bez toho. No, už jsem vlastně zblázním. Aleši, můžu se zeptat. Musím zeptat, že jo, co máš vytetovanýho na té ruce? To je německý heslo? Je to vidět na hodně videích vlastně, že to nemusím tajit, to je jedno. Mám to štěsonka nahoru, tady až někde, takhle, až tady odsad, až úplně sem to mám. A tady to heslo můžu vidět jenom slečny. Mladší, tyhle, to byste mi to bavili. Mladší, počkej, jak to hodíme, hodíme si nějakou hlačku. Mladší 20, jestli je na druhé straně Heidi a ty to posloucháte, já myslím, že to poslouchá, tak musím počkat. To vlastně vidí jenom slečny, tak necháme to bejt. Ježiš, tady to je. Ale můžeš si to klidně přeložit, kámo. Klidně můžeš. Jestli to přeložíš, tak budeš frajer. Protože ani v Německu to nepřeložili. Až nahoru, co to vidíš, možná se taky to. Není to nic, jakoby, co by bylo pohrušující nebo to. Protože si to klidně přelož. Můžeš to dát do Google a tam třeba uvidíš, co to je. Zdravím Robina Hráka. Je Libor tady. Jo, to je, tak z vás blbnu už já. Se spíšete mezi sebou a pak jsem se to blbej taky já. Pozdravuji maminku, taky tě zdraví Růženka. Jo, Růženka, jo, zdravím Růženku. Libor je hodný kluk a voláme si často, píšeme si často, spíš každý ráno, nebudu říkat proč. Ty vole, teď jsem se naběh, vole. Každý ráno a je to kvůli tomu, že máme takovou soutěž každodenní. Ale to se dozvíte, už brzy. Jak teda půjdeš s Max Greenem? Jak teda půjdu s Max Greenem? Hele, mám, jakoby, určitě půjdu MMA 100 Pro, to je jasný, ale jestli vůbec půjdu, to nevím. Jako pokud mě vyzývá, tak já si k němu přijedu a ho tam zvlátím jako před tím barákem někde, vole, nebo před, nevím, kde tam bydlí. Jo, takže to uvidíme. Je to všechno ve vězdách. A Max Vidin je tady na druhé straně. Vykuš si játro, je tady. Drzá, nejdrzejší holka, kterou jsem v životě zažil.
Máš to, vole. Já jsem ti varoval, vole. Mám kameru, tady. Máš to. To je drzá, ty vole, to není ani možný snad. To, co mě psala, no mám jít tam k šipku někam a pak mám jít tam doroští, vole, nebo nevím, drzá je, no hrozný. Vykus játro. Ty svý, já ti dám ty svý, vidíte, teď to vidí, tak. A teď to tady všichni vidí. A tady to bude uložený, jo? Počkej, já si to ještě tady přejedu. Pozdravuji maminku, pozdravil jsem maminku už. No a jak teda půjdeš, to jsem čet. Ahoj, zdravím, jo, vykuš játro, teď čekám na výzvu. Tě nechám vyhrát. Libor, Libor, se mnou doklece ne, teď ne, teď určitě ne. Oje Aleši, olejník, biceps. Co? Nevím, dobrý, Anna Sulcová, jo, dobrý, zdravím Anu Sulcovou. A teď, vykuš mi játro, ty vole, to je hrozný, vole, ty máš nick, ty vole, nů. Jo, podívejte se, prosím vás, na. Jestli chcete se nechat urážet, nadávat, tak si pusťte TikTok, dejte si vykusy játro, nevím, proč to má takhle, mám jí tam asi přátelí, tam někde bude, a pusťte si ji, jo, ona vás 100% vás jako naštve, 100%, to jako ona umí na jedničku. Jan, kluka, ale z kolik uděláš piv, nevím, minule jsem si koupil 24 a vydržel jsem si celý víkend, jako, takže nevím, ale fakt nevím. Se bojíš do bitky, Tom? Se bojíš do bitky? Já ne, určitě ne. Já se určitě nebojím do bitky, jako kamo. Vykuš si játro. Ne, nechci. Ne, nech mě být. Já, a najednou! Vykuš si játro si dejte, až bude dělat stream, tak tam přijďte. Ať pochopíte, to je YouTube aspoň. No. Tady drzá normálně. Teď bych řekl jako něco, ale ne, nevím, jestli to můžu říct, aby zas bych z toho neměl, že jo, aby zas nebyla ona drzá ještě víc na mě, takže jako, je to hodná holka, drzá, je to, co to říct ještě, a je možná sama, ty očiče, to mě napadlo, jo, proto je taková, jaká je, aha, a je to tady, chybí, něco jí chybí. Takže jste nějaký chlapec, který já ti dám, vole, tvý kus játro. Dejte si TikTok, určitě ji napište, dejte ji tam sledovanost, no tam není odběr, že jo, tam je nějaká sledovanost. Dejte mě hlavně, mám tam 700, teď nevím, 50 lidí asi, sledovanost na TikToku. Dejte mi, ty vole, prosím vás tam normálně poprvý, teď prosím, ty vole, dejte mi tam normálně fakt sledovanost, ty vole. A já vám říkám, že bude zavřený můj TikTok, bude zavřený za 20 minut, možná ani ne, 10 minut, fakt přísahám. Až tam budu mít 1000 lidí a budu moc dělat, protože já potřebuji mít 1000, že jo. Samozřejmě moje videa tam mají přes 1000, OK. Dejte mi tam prosím vás jeho sedí, který nemá ještě sledovat. Já se tomu směju, protože já tam udělám všechno to, co se nesmí. Všechno opravdu přísahám, normálně vám ukážu, jak se dá zrušit TikTok za, tyjo, to bude 10 minut. To ani ne. 5 minut. No já to zase nechci to přehánět. Hele, už tady měl úplně ovšem zase, ty vole. No to je jedno. Kecáme, no. Co auto, protože to všechno se vrátím. Ne, nechci, no, nechci být, už máš smůlu, vykuš si játro, máš smůlu. Co auto? Auto, ty očiče? Sejdy jsem se o tom bavil a jediná podmínka je, že to mám umýt. To je takový, co se mě nechce zrovna. Jako, už není teplo, uvidí se, hele. Určitě bude, 100% bude. Já hlavně musím, jo. Nebo mám udělat další stream na to? Hovno, co bych tady dělal další stream? Já vám to řeknu rovnou. A mi se ukážu za chvilku. Vykurs játro. Mám tvoji školu, proto jsem drzá. Co? Ty jsi drzá hrozně, ale ty fakt jsi drzá, i když jako nejsi drzá, už to jako nechápu. Anna Sulcová. Ahoj Alešku, olejník, biceps, už jsem. Jo, no vidíš to, tak to jsem rád, že máš biceps. Jan Kluka. Aleš, co? Monča. Nevím, která Monča, že jako zrovna. Bylo jich po vícero.
Tak, dobrý. Vykuš si játro, nic mu nedávej. Nedávejte. No a už začíná být strach. Bez tak, já vám ten TikTok tam nabořím za chviličku. Teď jsem to řekl poprvý něco, že něco chci. Stačí jenom kliknout, Aleš Oleník samozřejmě klikneš. Přijde, to mám, Aleš Oleník YouTube. A dej tam jenom sledovat, nemusíš to ani sledovat. A uvidíš, co se tam bude dít. A až tam bude vykursi játro, tak to bude koukat. Tak, další. Libor, co máš dneska v plánu? Pozoruj Heidi. Ale Heidi budu pozorovat, mám v plánu jí zavolat za dlouho. Jo, ještě dobrý. Za hodinu. Pojď ten čas, jak se změnil, jsem nějaký, taky jsou zmatený, to určitě. Libor, Heidi mě maluje obrázek. Jo, to vím, to říkala něco, no, že ti něco maluje. Tak doufám, že i tvůj autogram tam bude. Pro Liborosa, chceš můj autogram, jo? Ty jo. No tak jo, no, ti to tam, ježišmarja, to bude ostuda zase. Hlavně, jo, bude, ale nesmíš ho nikde ukazovat. Ne, dám ti ho tam pohodě. Libor Kržený, vykur si játro. Drzá, jak tenkrát. No to víš, že je drzá. To je furt drzá, vole. To je hrozný sní. Break, jo, zase, já to nepřečtu. Break, Kleberry TV. Ale dostali si za poslední zápas více jak 100 000 nebo méně. To si myslím, že můžeš prozradit pro tvé fanoušky. Děkuji. No, hele, já bych asi ne to nic neříkal o penězích. Tam nejde o peníze. No, mě určitě jako nešlo o peníze. Tam šlo o jiné věci. Jako tyhle. Asi tak. Dá se říct, že jsem za 8 vteřin vydělal takový peníze. No, to je jedno. Tak. Jsme tady půl hodiny už zase. Jo, a na Tičuku nemůžeš kouřit a pít alkohol. Jinak máš, co to je? Nevím. Tam musím podívat. No, nějakou, že se nemůže, nebo nemůžu poslat dárečky, vole. Ty vole, mi ten TikTok začíná na moje srát, vole, že jo, a prosím, nemůžeš mluvit. Jo, to já můžu, vole, jsem na svém kanále vlastně. Já mi to jakoby docela, jako ty vole, nevím, no, jako nechápu. Jako co to kurva je, kdy tam není, vole, vůbec nic. Tam jako není ani, vole, třeba dobrý den. Jo, já jsem taky dneska nepozdravil. Kolik tam mám, 753. Nestoupá to, 754, aha. Už jo. A jako, hele, to jsou úplně hovná, vole, nekoukej na ty videa, vole. To jsou sračky. Já jsem s Lesíkem, ty, to ani nevím. No, úplný hovna, vole, prostě píčoviny, vole, že to snad ani se neviděl, vole, to snad až bude mistrovství světa píčovin. Zase mluvím prostě, no to je jedno. Mistrovství světa píčovin, tak bez tak budu druhej, vole. Bez tak. To jsem takový píču, že to bez tak nevyhrál, vole, to mi je úplně jasný, vole. Dělejte, dejte tam ten odběr, ty, vole, nebo sledovanost, nebo ne odběr. Odběral, nepotřebuji už nikde. Baru Mundnes. Co to je? Čekej, tak si tady pustíme to. 7000. Co? Joha. Ty jo. Jo, to je ta, která mě nezná. Tak to je hustý. Tak teďka ji tady možná... Ukáž, máš nějaký YouTube nebo něco? Nemáš. Co to je připnuto? Co mi to připlo, vole, kam, jako na mikinu, nebo vole, na slipy, nebo co, jako. Ty vole, co to je, tohle, ty vole, co to má. Ještě já začnu dělat fakt pičoviny taky na ten TikTok asi, ty vole. No já tam dělám jednou a naposled pičovinu takovou, že mi to vypne. A díky bohu, vole. Taková, ukáž, ona je live, a. Zdravíme, já jsem hlá. Počkej. Ale tam má 10 lidí, ne, jenom. No, to jsem se jenom. Usmál, tak. Ať jsem na... Je to sum, počkej. Přece to sum a jsem to já na jitsu. Počkej, já slovím radši. Že já nevím, jestli to můžu, jako. A jo, počkej, zpráv se mě psal, že já můžu, když někdo veřejně streamuje. Tak já jim můžu dát to. Tak počkej.
Mám mi napsat, jestli jsi na streamu? Schválně. Schválně, co řekne. Ona mi ani neodpoví. Včera mě psala, já jsem psal ahoj, jak jsem to psal? Ahoj, to jsem já. Jo, my se včera bavili o Clashi. Ahoj, to jsem já, že jo? A ona mi psala, že ne, že jsem fake. No tak, dobrý, děkujem. Počkej, budem se dělat takhle prdel z lidí aspoň, vole. Jo, já úplně odbíjám o témat, ty vole, to je strašně, se omlouvám. Až bez tak, to je jedno, ne? Sedněte si, posaďte se, ty vole, buďte v klidu hlavně. Seš na YouTube, počkej, tam otazník ještě, aspoň se jí zeptám, hele. Pravda, tak ty vás sem přijde, napíše hovno, ty vole, a... Jseš na YouTube, já jsem na Pornhubu. Cože? Kdeže? Kdeže? Na YouTube na porno. Počkej, jak? A taky jsem na OnlyFans a na Free Video, tam jsem taky. Ale klidně to, klidně ho pošle na velký divy. Není problém. Jo, mě jo. Teď tě budou všichni hledat, hele, už mě hledali. Už mě hledali a oni se nezeptají na to jméno, no. Baníkovci to mají v hlavě vymrdané. No, to mají, no. Mají tam těžký průvan. A malá zásoba slov, protože oni mají jenom Baník, pičo. Nic víc nemají. Ty vole, tam má 9 lidí, vole, tam není, ty vole. Ale jako podívej se, co jako... Co mám dobrý? Je na Free Video, jo. Že mě hledají, tak nám řekne. No, jo, už tě hledají, jo. Nevím. Nahledejte jí, ty vole. Už to tady stoupá, už mi jdou hledat lidi. No. No, ale se běžte podívat, no, když to potřebujete vidět. A? Tak mi běžte říct, co jste našli. Tu bude dvoře pryč. Že jsi všude a nemůže tě nikdo najít. Já jsem nehledal, jadno. No nic. Nebo. Ukáž, jaký máš nick, ještě se podívám tady. Počkej, tě pošlu tady nějaký pičoviny. Ondřej Bílavý je tady. Jo. Ondřej, máš něco prosím tě jako jinýho, nebo jako tam Baník jako nemá jinou? Má 7084 followerů. Vás tam něco, nebo vás tam učí ve škole jenom Baník, pičo? Jenom Baník, pičo, jo. Je, mi to i bude běžet furt, ne? Co myslíš? Běž pryč. Ty vole, tak to jo, no, tak jsme se podívali chybu na nějaký joke, tak to vidíte, vole, nemá to smysl žádný vůbec absolutně. Tak, dobře, tak děkuji aspoň za tohle vyjádření. Jo, vlastně, prostě tak to je, no, nemůžu říct ani, vlastně to prostě nejde, no. Vykuř, játro, čau. Jan, kuka tě zdraví, vykuř, játro. Zdar, výzmi mojí příjmu. Jo, Milan, výzmu tvojí příjmu. Já si jdu dělat steak, takže se mějte. Přeju krásně pondělí. Venku je už tma. Jo, proč se vůbec posouvá? Dneska ráno jsem přemýšlel, proč se vůbec posouvá čas. Když vlastně chtěli, jako to bylo kvůli elektrice, jako, nebo kvůli jakoby uspoření, jenomže ráno vlastně je dýl tma, ale o to je dřív tma zase. No tak ty vole, co to má za smysl? Co vy tam zase řešíte, ty vole? Zdar, výzvy moji přijmu. Jo, tak, ukončujeme stream. A zdravím Max Greena, který tady asi možná na druhé straně je, nebo možná bude. Domluvíme se s Lesíčkem, jak to bude, nebo nebude, a samozřejmě přijímám. Tak, a tím bych skončil, takže se mějte, běžte si dělat steak, běžte dělat třeba pohyby ze svojí slečnou, ty bude zase napadej pičoviny, to je hrozný, no nic. Asi kdy budou videa, asi kdy, takhle, jo, alež, ne, kdy budou videa, ale asi kdy budou videa. Hele, je jich tam spousta, je jich tam strašně spousta. Já to tam odstřílím zase najednou, asi třeba 3 za den tam hodím a zase bude klid, zase nebude nic. No, tak asi budou videa. Až já si tady sednu, což bude třeba možná i dneska, ale teď vůbec nevím, co tam ani mám. Jo, to mám tady v tom, to nic. Vím, že tam mám zapomenutý video, který jsem zapomněl vydat. Je to s panem Bejrem,
Takže se uvidí, no, jak to všechno vydám. Uvidí se. Takže se mějte. Neskládejte básně, pač to bez taky neumíte. Párodovaný, já jsem zajebaný, jak normálně, jak nevím, jak cíp. Takže nazdár, samozřejmě kozel, nekuřená lábej, to je jasná věc.